podíváme na bilanci atentátů v Turecku, za poslední roky jsou desítky obětí, stovky. Cíle: demonstrace, turisté, bezpečnostní složky. Útočí zmiňovaný Islámský stát nebo zmiňovaní kurdští separatisté. Říjen 2015, turecká metropole. Pochod za mír mezi kurdskými separatisty a vládou u ankarského nádraží přerušily dva výbuchy. Zabili víc než stovku lidí. Podle prokuratury mají toto krveprolití na svědomí islámští teroristé. Buradaki saldırıda da bu üç örgütte bizim için anında potansiyel. Další útok provedený Islámským státem přišel v lednu, opět namířený přímo do srdce města, tentokrát toho istanbulského. Mezi 13 oběťmi jsou většinou němečtí turisté. O měsíc později znovu Ankara. Bomba v autě v centru hlavního města měla zabít Erdoğanovi vojáky projíždějící v koloně. Kromě nich ale umírají i civilisté. Celkem při atentátu radikální skupiny Sokoly osvobození Kurdistánu zahynulo 28 lidí. Polovina března, opět jen pár desítek metrů od ankarských vládních budov. Pomsta prezidentovi od separatistů z kurdské strany pracujících za sebou nechává skoro 40 mrtvých. Tihle demonstranti mají jasno. Nepřítel má ale v tomhle případě několik podob. A boj s ním je o to těžší. Linda Bartošová, Česká televize. Po telefonu analytik Tomáš Kaválek, hezký večer. Dobrý večer. Turecko je pod tlakem, jak jsme viděli. Kurdové naopak na koni díky svému boji proti Islámskému státu. Využijí té situace a budou ještě víc tlačit na Ankaru a třeba sjednotí to jednotlivé kurdské frakce. Konflikt mezi kurdskou stranou pracujících a tureckým státem se vlastně znovu rozhořel po příměří zhruba 2,5 letem loni v létě. A ta současná atmosféra na obou stranách je spíše ve znamení pokračujících intenzivních bojů, silného nepřátelství. A nemyslím si, že samozřejmě Kurdové budou nadále kritizovat vládu, budou ji vinit například z toho, že ISIS podporuje, budou vinit zhoršenou bezpečnostní situaci v zemi na vládu AKP. Nicméně nemyslím si, že by to něco změnilo na diskurzu vlády vůči Kurdům, nebo naopak pozici PKK, například návrat k jednacímu stolu. Pozici turecké vlády, já jsem se chtěla zeptat, ani v téhle situaci to Ankaru nepřinutí nějak z Kurdy vyjít, aby si uvolnila ruce pro boj s Islámským státem? Nemyslím si, není tady politická vůle ze strany vlády obnovit vyjednávání, které třeba probíhalo v letech 2013-2015. A obecně si myslím, že jako Turecko samozřejmě zneklidňuje posilování pozice PKK v regionu. A já si myslím, že je to pro Ankaru komparativně mnohem větší strategická výzva než ISIS. Je to pro ně mnohem větší problém. Ať už hovoříme samozřejmě o bojích na jihovýchodě země, nebo o posilování afiliací PKK v severní Sýrii, nebo i v některých oblastech severního Iráku, třeba v pohoří Sinjar. Tomáš Kaválek, děkujeme. Naslyšenou.